Ahoj všichni, vítejte v Uděluj si sám. Dneska vám ukážu zase super krásný šál. Bude to z jednoho klubka. Bude to v takový krémový až žlutý barvě. Bude to od rožku do rožku. Takže je to krásný vzoreček, aspoň mně to tak připadá. A je to hodně jednoduchý. Takže je to vhodný i pro začátečníky. Ta šála bude široká nějakých 17, 18, 19 cm a dlouhá asi 2 metry. Takže jdeme na to. Tohle je to klubko. Je to od Lion Brand. Co klubko, to šála, takže je to super praktický. Je tam přímo ten přechod barviček. Tady jsou takový ty krémové tóny. To se mi líbilo hodně. Takže 214 barva. Je to na 6,5. Já budu mít 6. No a 78% akrylu, pak je tam vlna. Takže to bude docela teplý na nadcházející zimu. Tak vytáhnu si vlákno z toho prostředku, jako vždycky. Tak, po nějaký době jsem našla začátek vlákna, takže můžeme na to. Vezmu 6 řetízkových oček. Pět, šest. Takže hezky to k sobě pasuje, velikostně jehla i vlna. Tak, vezmu si, zapíchnu do čtvrtýho. A jedu první sloupek. Druhý sloupek hned vedle. No a třetí sloupek. No a tím je první balíček hotový. Tady jsou ty řetízkové na začátku a tři sloupky. No, teď jdeme dál na další. 4, 5, 6. Teď vynechám první tři. Píchnu do čtvrtýho. A další třetí sloupek. Tak teď máme takhle vedle sebe. No a teď je spojíme takhle. Prostě takhle tam zapíchnu. A udělám řetízkový. Budou tři ty řetízkový. Tak na začátku vždycky bylo 6 a pak už jenom 3. Tak kolem dokola. Tři sloupky. Tak druhá řada je teda taky hotová. První byla jeden balíček, ve druhé řadě jsou dva. Jdeme zase dál do další řady. 3, 4, 5, 6. Otočíme. První tři vynecháme. Zapíchneme. Sloupek. Další sloupek. Další takhle. Tři uděláme. Tak tři na výšku. A
Tak, zase tady spojíme tři na výšku, uděláme. A z toho tři sloupky. Takže vidíte, je to super jednoduchý, vzniká to rychle. Prostě řetí sklíčka se obháčkujou, vzniknou tři sloupky. Vždycky tam, kde se to spojovalo, kde to pokračuje. No a pojedu prostě dál a dál řadu po řadě. Jedna, dvě, tři, do další přijdou čtyři. Takže šest, otočíme, píchneme do čtvrtýho. No a jedeme, stejně jako předtím. Tři retízkový. A přijdou tři sloupky zase. Řetízkový. Tři sloupky. Tak, takhle vypadá po čtyřech řadách. Já vlastně pojedu s těma přídavkama takhle dlouho, dokud nedosáhnu šířky, kterou bych chtěla mít. Tak vidíte, že jsem pokračovala, dostala jsem se na tuhle tu šířku. 8. Všechno jsem dělala tak, jak doposud, tak jak ty první čtyři řady, který jsem vám ukazovala. No a široký to bude nějakých asi 19. Takže hezká šířka na šálu. Můžete to dělat samozřejmě klidně širší, to záleží na vás. Rozdíl je jenom počet těch řad. Takže pokud bych jela dál a dál, tak bude větší a větší, samozřejmě. Ale to tady teď už jako ohraničím, spojím a pojede to takhle rovně. A tady to bude pokračovat takhle. Tady se to nebude teda zvětšovat už, bude to takhle. A tady taky. Takže to bude prostě klasická úzká šála. Takže nevemu tři na výšku a posadím další čtvereček, ale pojedu jinak. Tady už se nebude teda rozšiřovat o další čtverec. Tady jich bude teda 7, jich tady mám. A tahle šířka zůstává. Takže zapíchneme sem, protáhneme, jedeme do dalšího, protáhneme, zase do dalšího, zase protáhneme. Tak zase další, tři na výšku. A přijdou tři sloupky. Takhle se to hezky přiloží. Takhle to spojím. Zase tři na výšku. A tři sloupky.
Takže teď to zase funguje tak, jak to bylo. Nezačíná se s 6 řetízkovýma, ale takhle. Na té druhé straně budu dávat zase přídavky. Tady to dojedu teda. Tady už jsou ty 3 na sobě. Takhle se to prodlužuje. Takhle to půjde dál. Od tohle bude taky další. Takže teď zase 6. Otočíme. A zpátky. Je to stejný princip, tak jak když jsem začínala. A zase takhle diagonálně. Tak 7 balíčků a jsem zase tady. Ta barvička se mění, už to je žlutější, takový víc zažlutá. Takže doteď tady byly takhle řetízkový 3. A jako doposud 3 sloupky. No a další balíček jedeme dál a dál, dokud prostě se nedostaneme sem. Tady budou přídavky. 6 řetízkových oček. Takže moje šála už se hodně rozrostla. Tady je světlá oblast. Tady zase ta zlatavá, zase světlá. Takže super, super krásné barvičky. Já to dělám hodně ráda takhle s těma přechodama barev. No a jsem v jednom z posledních kastlíků. Tohle je zbytek vlny. Teď to tady dojedu takhle. Takhle ta šála nebude vypadat s takovýma jakoby cik-cak vzorečkama, ale bude to hezky rovný. No a na to... Teď jsme tady 4. Normálně bych tady to zase prodlužovala. Na to bych vzala 6 řetízkových oček, to neudělám. Tři na výšku. No a dojedeme ten kastlík. Tady se to spojí. Jedna, dva, tři. Zase očko. Tři na výšku. No a dojela jsem teda tu řadu. Jejich 6. Tak to první by bylo tady. To jsem tam nedělala. A je to teda kratší.
Tady udělám takhle pevný očka. No, takhle to udělám až do konce. Takže žádný přídavky. Žádných 6 řetízkových oček. No, a teď jsem na konci, zbývá mi jeden kastlík, poslední, pak bude šála opravdu už kompletní. Takže vezmu 3 řetízkový na výšku. Hotovo. Takže to je všechno, co zbylo z té vlny. Vytáhnu a hotovo. Samozřejmě to musím ty dvě vlákna zašít, ale prakticky tady u takových vln je to, že opravdu se dělají jenom dvě. Opravdu jenom dvě vlákna. No a fantastický přechody barev do žluta. Tak já doufám, že se vám video líbilo, že vás bavilo. Pokud jo, dejte palec nahoru. Pokud máte chuť, tak odebírejte náš kanál. Zmačněte zvoneček, abyste nepropásli žádný video a já se těším příště. Ahoj.